První lednový víkend letošního roku sebou přinese závod ve skieringu a závody psích střežení. V rámci seriálu, který se konal pod hlavičkou firmy Brit, výrobcem krmiv pro nejen sportovně aktivní psy. Závod se konal ve ski areálu Horní Mísečky v Krkonoších. I přes velmi nepříznivé sněhové podmínky této sezóny bylo možné díky enormní snaze členů pořádajícího oddílu TJ Sokol Maxičky, vstřícnému přístupu personálu ski areálu Špindlerův Mlýn a především díky samotné lokalitě Horních Míseček uspořádal naprosto regulární závod pro příznivce a diváky tohoto sportovního odvětví. Další ze závodů této série se koná ve dnech 25. až 26. ledna tohoto roku ve ski areálu Lesná v Krušných horách. Přijďte se podívat.